Škoda Auto Česká republika uvádí vánoční příběhy Emmy a autička. Pohádkové vyprávěnky spod kapoty. Nastražte uši a pozorně poslouchejte. O autíčku, co nechtělo být na řetězu. Vánoční svátky vystřídaly novoroční oslavy, a venku za okny každý den přibývaly nové závěje nadýchaného sněhu. A tak se lidi rozhodli, že toho musí využít. Přivázali autíčkům na střechu kufry na liže a opátečním odpoledni vyrazili do hor. Úplně vepředu jela Kamilka, která na obrazovce hlídala správnou cestu. Za ní Fabián, Ený a celý konvoj uzavíral veliký kluk, kterého znali z loňské zimy nějak terry. Terry měl obří kola a čněl nad ostatními o dobrých 20 cm. Jenže kvůli své výšce, to byl taky pořádný jedlík. A tak se každou chvíli stavilo u čerpacích stojanů, protože měl terry pořád hlad. A když autíčka konečně dorazila na úpatí hor, byla už za okny úplná tma. Deset minut pauze na přezutí. Zavolala Kamilka, když se všichni čtyři potkali na odpočívadle u horské silnice. Přezutí do čeho? Divil se Terry. No do pohorek, odpověděla Kamilka a ukázala na modrou kulatou značku u silnice, ve které byla nakreslená pneumatika obutá do sněžných řetězů. tudle, jsem přece terénák, neexistuje terén, kam bych se nedokázal vyšplhat chvástal se Terry. Když můžu jezdit po kamenech, písku i v blátě, tak zvládnu trochu sněhu. <laughs> Mně nebude nikdo držet na řetězu. Dobře, hrdino, <laughs> nechtěla ho přemlouvat Kamilka. Tak pojeď první a ukaž nám, jak se to dělá. Eni s Fabiánem si mezi tím nasadili svoje pohorky a čekali připraveni věd. Terry je předjel, Zařadil se na čelo a na jeho povel všichni čtyři vyrazili horským průsmykem, nad kterým v dáli svítila světýlka zroubených chalup. Cesta byla vysypaná solí a tak se autíčkům příjemně jel. Chalupa, na kterou je vedla kamelky navigace, už byla skoro co by kamenem dohodil. Jenže ouha, Silnice končila kousek před chalupou, a posledních pár set metrů vedlo do strmého kopce zasněženou úzkou cestičkou. Brnkačka, zhodnotil kopec Terry, sledujte a učte se. Terry najel k začátku stezky, potom udělal pár kroků zpátky, aby se mohl pořádně rozjet, hlasitě zakřičel motorem a vystřelil do kopce. Ué! ozývalo se několikrát v ozvěně po všech okolních kopcích. To křičel ze všech sil Terry, když se mu už pár metrů nad silnicí začala na zmrzlém sněhu protáčet kola. Z výfoku šel hrozivý kouř a Terry mohutný řev rozpohyboval na protějším svahu malou lavinu. Ale přesto se Terry ne a ne pohnout vpřed ani o centimetr. Naopak, Pomalu se svahem klouzal zpátky k ostatním, kteří mu fandili z kraje silnice. Tak co, siláku, ještě pořád nechceš na řetězy? povídá Fabián, když to Terry konečně samým vyčerpáním vzdal. Máš je vůbec sebou, starala se Kamilka a Terry jen stydlivě zavrtěl hlavou. To jsou teda nápady, povzdechl si Fabián. Co teď s tebou? Annie se mezi tím zamyšleně podrbala stěračem na čele a zhodila z něj tenkou vrstvu prašanu. A pak dostala tak skvělý nápad, až se jí z toho na chvíli rozsvítilo světlo na stropě. Tohle už máme přece natrénované. Špitla Ení a vytáhla z kufru tažné lano. No jo, ale ter je obr, určitě na to máš sílu, starala se Kamilka. Když tak mi pomůžete, řekla Ení tiše, ale rázně a pak přivázali Terimu konec smyčky pod bradu, Eni se vší silou zapřela, špitla ráz, dva a táhla Terryho kopcem až k chalupě, aniž by se byť na chvíli zapotila. No vidíš, nechtěl si na řetěz a skončil si na laně, zhodnotil situaci Fabián. Všecko nejde řešit silou, občas je potřeba zabrat hlavou, dodala Kamilka a Terry tiše pokýval na souhlas. A protože lidi plánovali celý víkend lyžovat, nastavila si autíčka budíček na nedělní ráno, aby si na cestu zpátky pořádně odpočinula. Když pak budík v neděli ráno zazvonil, promnul si Fabián oči svými stěrači a podivil se. Kde je Annie? Co pak jela napřed? povídá Fabián. Asi jo, jsou tu stopy pneumatik, ukázala Kamilka. A vážně. Tam, kde ještě večer stála Eni, byl jen obrys auta, kolem kterého nasněžilo a od něj vedly dva páry otisků kol. To je škoda, ani jsme se nerozloučili, povzdechl si Fabián. Ale sotva to dopověděl. Ozval se pod kopcem klakson a spoza jedlí vyjela Eni. Kde pak si byla? zajímala se Kamilka. Nemohla jsem spát, tak jsem se projela do města, špitla Eni. Náteri, něco jsem ti přivezla, řekla potom a podala Terrymu jeho vlastní veliké sněžné řetězy. A ne, že tě budu nosit i dolů. To už snad zvládnu, opáčil Terry a šel si nové pohorky hned vyzkoušet. No vidíš, jak ti sluší, Polichotila mu pak Kamilka a kdyby Terry nebyl celý modrý, skoro by člověk řekl, že se na chvíli začervenal.